Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování ze série Motorsport Manager za náš Alby Racing Team a Formule 3, kde nás čeká za 31 dní velká cena Tonda v Portugalsku. Každopádně po minulém neúspěchu Ed, která je sice třetí, ale dvakrát bourala a musela být ještě do servisu, nezískala tím pádem body, Oli stále na prvním místě, takže my se rovnou do toho pustíme, ať se dostaneme co jiná. Tady samozřejmě nějaký maily, což nás víceméně nezajímá o potřebování vozu, no na to, že tam byl dvakrát zpravovat. Nic moc pit stop, ale pustíme si interview. Tady si Ed stěžuje, že i když nás prosila, že jsme ji nechali totálně sjet pneumatiky, i když prosila o finální pit stop, ano, protože jsem byl nasranej, to si pamatujeme všichni, takže potřebovali jsme udělat, abychom realizovali strategii. To byla chyba z mé strany, omlouvám se i našim fanouškům, to ztratíme. Kdyby byla hladší, lepší řidička, možná by taky problém neměla. Já dám to jedno, to první, to snad nebude mít až takovou hruzu, no, 15. Morálka. No, tak to dopadlo hůř, než jsem čekal. Nevadí. Gearbox dokončen, ale myslím si, že ještě se nemůžeme do ničeho pustit. Tak a už můžeme. Tak, improvide a my potřebujeme dostat ten gearbox okamžitě na maximum. Co děláme zbytečného? Tohle. Tohle dělám úplně zbytečně. Jeden den před závodem. Dobrá, a brzdy, ty už budou, motor, ten jde nahoru pěkně. Takže tady ten gearbox, který bude úplně epický, ten dostane samozřejmě Oli. A měli bychom se pustit na ty tlumiče, které máme naprosto šílené na to zavěšení. Myslím si, že to tak je. Když se podíváme tady na začátek. Car. Nebo kde to je to zobrazení? Tady. Zadní křídlo zavěšení. Druhý motor, brzdy, teda převodovka 8, brzdy 11. Ale to zadní křídlo, nebo že bychom šli do přitlaku, asi že půjdeme to zadní křídla tam kvůli projíždění těm zatáčkám, tak bychom si mohli udělat jedno zadní křídlo, ale my už vyrábíme zadní křídlo. Super, já jsem si to ani neuvědomil, že už jsme ho dali minule stavět. A máme tady nějakého sponzora, máme jednoho a jednoho, takže ještě počkáme. Každopádně ještě jednou vletím sem do toho vylepšení. Necháme. Vylepšujeme tady 491, já bych šel spíš do toho motoru, teda do té převodovky. Jeden den 137 dní, no. Máme co dělat. Oli má narozeniny, samozřejmě, tady není co řešit, 10 morálka a 100 tisíc do háje. Takže tady tu určitě dáme, Oli mu zvedneme morálku aspoň. A máme tady už teda finální sponzory. Co máme zde? Sony Movistar, eBay, Motors, 400, 500, 327, 4... 500 tisíc, já si myslím, že tady není nic. Movistar na 4 závody, takže teoreticky ještě bychom mohli mít pak lepší nabídku. A slot 6. Air Asia, Symantec a Bombardier. 747, 190, 180, 180. Tak dáme těch 4 závody tak jenom. No, moc nám nechybělo na 5 hvězdy, bohužel, možná tady ty dva, to je tady slot 5, teoreticky ten Kaspersky, bude za 2 závody končit, uvidíme. Jela se Formule 1 v Guildfordu, Británii, kde vyhrál Max Verstappen před Nickem Cassidym a Charlesem Leclercem, měl to poměrně jasný 30 vteřin a v pořadí se malinko přiblížil, ale podle mě opravdu nepatrně, protože ten náskok tam má Nick Cassidy stále dosti obrovský, takže Max Verstappen druhý, Leclerc, teda Bottas třetí, Leclerc čtvrtý, Bottas teďka ani nebodoval,
Což si myslím, Bottas nedojel nejspíš, tam musela být asi nehoda. Což, tady to je rozhodnuto. Takže Mercedes stále úplně suverénně, tam to nemohlo mít vliv. Red Bull, jelikož tady má jednoho zástupce a druhého až Perez z jenom 6 body, takže nemá šanci moc co dotáhnout. A taky se na Formule GD vyhrál Mario Sato před Kier Jevisem a Jonathanem Hogardem. Jevis vede před Satem a Lungardem v celkovém pořadí. Tady si myslím, že Lungard teďka nabodoval, takže ten asi ztratil. Každopádně si myslím, že by to mohlo být ještě zajímavý po suverénním výsledkách minulé sezony. Sata a Toyota Racing vede o 4 body před Peugeot Sportem. Tady to bude zajímavý, i March Energy se celkem drží. A jsou to taky jezdci na prvních 5-6 místech. Takže máme hotové to zadní křídlo. A teď baborať. 514. Na co se vykašlat? Myslíte, že stíhneme ještě to zadní křídlo dostat? Ne. Já to zadní křídlo nechám být. Takhle stáhnem už ty brzdy, tam už jsou to 4 jednotky. 4 body vylepšení, takže tady asi chvilku počkáme. Zaměříme se hlavně na ty převodovky, co máme. Plus ten motor, ať ho dotáhneme do maxima a Oliho. No a zadní křídlo začneme dělat po závodě. Zbytečně to teďka nebudeme už hrotit. Ale mohli bychom vyrobit ještě jedno zavěšení. A potom, když tak uděláme druhé křídlo. To přední křídlo si myslím, zatím musíme řešit až takým způsobem. Takže design part a pojďme do zavěš. Asi se mi jeví tady tohle minus red zone. Takhle 546, to si myslím, že bude nejlepší. 1,5 milionu. Build. Pojďme do toho. Tohle bude za 24 dní, takže to bude 15 dní před, no, po závodě. A to si myslím, že by se mohli stihnout do příště i vylepšit. A máme tady k hlasování. Virtuální safety car. Já bych nechtěl virtuální safety car. Ne, já jsem proti. Dám jeden hlas. Pojďme. Tak, vypadá to, že zůstane klasický, takže pohoda. Tady Edna píše, že by byla ráda v příští sezóně, kdyby jsme se více při sestavování formule zaměřili na spotřebu paliva, že nejsme nejhorší na roštu, ale že by byla ráda, kdyby během závodu mohla být tlačit na motor. Jestliže se může tankovat a víceméně tlačí furt, tak na něco si stěžuje, spíš je to o pneumatikách. No a ve formuli se jela závod v Belgii, v Arnes, kde Nike si vyhrál před Verstappenem a Daniel Kvyat byl na třetím místě, takže získal další 40 nebodíky. Leclerc čtvrtý, který tím pádem trošičku ztratil, Bottas pátý, takže Kvyat si upevnil první místo a Verstappen lehce navýšil druhé, takže já si myslím, že Kvyat letos bude jasným favoritem. Takže teď máme nahlášeno, že máme hotové práce v továrně, to bychom si mohli nastavit hned, aby jsme to nezapomněli, abych to neřešil těsně před dalším závodem. Rovno tam na perme. After race. Budeme potřebovat. Hele, takhle. Dáme to na 29 dní po závodě, protože to by mělo být těsně před závodem. Pak to tam ještě tak naperu. Zase kvůli tomu zavěšení, které ale teďka zlepšovat nepotřebujeme. Tím pádem máme odlet. Můžeme dát continue. Dáme fix part a Olimu fixnem novou převodovku, která už teď je o dost lepší a ještě bude. Takže Oli. A furt si budou stěžovat, jeli ta kopita. Tady pak dostane křídlo,
protože my jdeme jasně na jezdce a na body. Tady Ed bude dostat po něm, samozřejmě i ona dostane pak nové součástky, takže máme nastaveno a můžeme odlítat. No a já v tom spěchu jsem se nestihl podívat ani na, nebo ukázat vám vlastně délku závodu a tak, je to ale na 27 kol a prše by nemělo, bylo tam 10% šance na déšť, vypadá to, že trénink bude bez deště, takže konečně možná i nějak nastavíme formule. Já bych šel 27 kol, pojedeme na jeden pitstop. A 26. Bez přezouvání. Lidi, já věřím tomu, že bude safety car. Půjdeme. Půjdeme na ten, na červený. Už kvůli v kvalifikaci. A ještě teda... Zase jsem se zapomněl podívat, která je to trať. Prostě to je můj problém. A zapomněl jsem, co jedeme. Hehe, jedeme. Tam dála track D. Nic ničeho tu stejnak asi nemám. Tom dala track B. Já dám Bčko Olimu. A u R jsem nastavil druhou, podle toho jak budou jezdit, tak samozřejmě jim to upravím podle toho druhého jezdce, jestli takhle nebo takhle. Takže pojďme do tréninku. Máme vše nastaveno. Můžeme to rovnou vypustit, takže Oli. A dáme si, ať to na to nezapomenu, race stream. Může vyjet, za ním hned Ed, stanak pojedou hned do boxu, race stream. A je to. Krásně, Ed dokonce první. No, já půjdu nastavovat. Já je rovnou odvolám, abych viděl, komu líp sedí setup. Podle toho nastavíme tomu druhému. A jak budu u konce, tak si ukážem, co se mi povedlo a co ne. Tak, čas se chýlí ke konci, Oli už asi ani nevěde. Moc nám nechybělo do leveru 3. Ještě teda jako jestli na trati jsou, ale už se to asi nepočítá, takže jsme to nestihli těsně. Bohužel musel jsem ještě přenastavovat teďka vůz Olimu, což zapříčinilo to, že jsme nedosáhli maximálních trimů. Takže máme před kvalifikací, tady mám 98, tady máme 95, ještě jsem to lehce upravil Olimu. Takže nevím, jak dojedeme, mám nastavený supersofty, mám uložený tenhle 98% nastavený mod na tuhle trať. Je to teda Dčko, což jsem já vždycky v té rychlosti zapomenu se podívat, co to je za typ tratě. No a já si myslím, ještě jasně bonus a máme akorát supersofty a ty budou mít intermediate, že? Super, počasí, jasný, tam bylo 10% šance a jelikož... Jsem se nepodíval, jak sakra byla dlouhá délka tratě, tak je to 2 minuty a opět nemáme šanci. Ale počkal bych tak do půlky, zhruba a všichni budou mít dojet to první kolo, tak vyjedeme i my, morálka nebo forma 3946, to by bylo ještě horší. Oli v tréninku vzal 4. nejlepší čas, aniž bych teda tlačil na něho. Já bych to viděl, jak dojede tady k trojec. Nejrychlejší první jezdci do boxu. A Fittipaldi crash. No, tak to není příjemný. To není pro ně příjemný. Pro Volvo, protože budou startovat z poslední pozice a ještě si nejsou vědomi, nebo jak stihnou opravit vůz. Čekáme na první jezdce, jak dojedou do boxu. Která dojede do cíle, tady už si myslím, že by to mohli být první z nich. Tak, dobrá. A já si myslím, že na čase vyjet. Ani se si nehlídal počasí. Tak, takže vyjíždí Oli. Čerstvá sada, jeď Oli. A s malinkým rozestupem Ed, pardon, já
Psali jste mi, že asi NER by byla lepší a myslím si, že ne, prostě bohužel měla smůlu, na co šáhla i nevyšlo, měla dvě poruchy, to se ale bohužel v tomhle sportu stává. Doufám, že se tomu teďka vyvaruje a zajede lepší výsledky. Tak já už jsem si přebral nastavování vozu, doufám, že se mi to povede teďka lehce vyladit. Perfektní gumy přehřáty brzdy, bohužel to samý má Areet. Oli by měl mít naprosto čistý vzduch, doufám, že mu tam nikdo nevěde, pokud ne, tak je to v pohodě. A to samý Ed, oba by měl mít volnou trať, takže pojďme to zrychlit a podívejme se, jak se bude dařit. Já si myslím, že opět s naším štěstím to žádná sláva nebude. No a na to, že v tréninku Oli ztrácel 0,3, tak teď už ztrácí 0,6 a to ztrácel 0,3 v celém kole. 0,9, furt je to někde kolem 10. místa. To je špatný, 20, 19 a 22. To je pitli. Takže máme před závodem, nevím proč, ale ty kvalifikace nám vůbec nejdou. Toto byla nejhorší kvalifikace naše. Měli volnou tráť, já vím, že měli připálené ty brzdy lehce, ale co, měl jsem tam dát radši studený pneumatiky, to by zase nedrželo. Je to takový nevybalancovaný, můžeme se zlepšovat výbavama, ale jinak nám to pade platný, takže dáme tady 10 a 10% u obou jezdců. Car setup a tak change setup, tak to jsem ještě posral 94. Takže to vrátíme takhle a dáme tam přitlak opačným směrem. Takhle. To by mělo ještě malinko pomoct. Takže optimum balance. Dá jsme to trošku pokazili u Oliho, ale nemyslím si, že by to 1% mohlo mít takový vliv 94-95. Hele. Nevím, nezdá se mi to. Ale OK. Takže softy. My budeme měnit pneumatiky zhruba v 15. kole, v 16. Takže bych tady klidně 17 kol, 16, dáme na 16 kol a u Ed nastavíme, to necháme být a tady to dáme na 15 kol. Tak, drive strategy. A engine motor overtake. Já to zkusím rychle zahřát, jak je tady ta trať, sakra, tady jsou hned zatáčky za startem. Já tam zkusím jim tlačit do pneumatik. Uvidíme, co to udělá. Dáme tam plný motor. A snad nám jde start. Každopádně Nigel vyhrál kvalifikaci před pitkofem, takže pole position pro Nicka Gullera. Druhé řadě Novolak Aaron, v třetí Gamble Dohan, čtvrté Direction Smoliar, pátá Virgin a Roger, šesté Hauger a Latalo. Zdravě, jestli se Oli odlepí, protože ty starty má tragický. Oli, prosím tě, proč nejedeš vlevo, je tam mezera. A to je to, vy můžete mít lepší jezdce, lepší formule a ten jezdec je tupější. Já nevím, jestli oni mají nějaký skill tupost, kterýho jsem si nevšiml. Že nejsou schopni prostě předjet, ale to si myslím, že dělá tenhle mod, který to upravil nějaký průjezdy a stojí to úplně za hovno. Ed na posledním místě. Takže na to, že máme třetí nejlepší posádku jezdeckou, tak ty vole, já nevím. Na formuli furt něco zlepšíme. Tak Oli, doufám, že se tady rozsekajou. Oli, proč jedeš za něma, proč prostě je neobjedeš? Já už dám menší tlak na pneu, aby nedělali takové chyby a
Ono to stále nemá na nic vliv, já myslím, tady v tom modu, to je prostě jenom takový. Hlídejte si teploty, ale nemůžete nic ovlivnit tím pomalu. Jo. Můžete mít sebe lepší a Bulace, Vrodžír, kde Fittipaldi stále vzadu. Tak, trošičku dáme menší tlak na pneu. A jak jsme na tom šampionátu, no Audi už je před náma. Jezdci už je před náma Novalák. To najednou se jim nějak začalo dařit, no. Oli už 14. Krása. Tak, užíme tlak na pneumatiky, budeme muset začít chladit. Samozřejmě zkusíme to tlačit motorem. Doufám, že se rozsekáš, ty vole, když jdeš mezi nima. To je hrozný. Proč jedeš na venek a všichni tě předjíždí, jo? Já nevím, mě to přijde, že tady v té hře, to nevím. Už mě to nebaví, už mě to popravdě nebaví. Každý natáčet na 20 pokusů, protože 18krát se vám rozsekají v prvním kole. Nebo maximálně do třetího kola. To kdybych každý díl takhle točit, tak teďka jsme týmově devátí, popravdě. Jo, by se vám vůbec nic nedařilo, ty starty. To by nebavilo ani vás a mě už dávno ne. Tak přemýšlím, jestli fakt to neutnout, nerozjet to znova. Co s tím prostě udělat? Kondice 74 motor, 87. No, asi trošičku přestaneme tlačit i na ten motor u Ed, protože tam to smrdí pruserem. Oli může teďka chvilku furt tlačit, nebo chvilku ještě může tlačit. Zkusíme i na ty pneumatiky. Dostává se aspoň před Bulaceva, doufám, že to k něčemu bude. Ne, vypadá to, že si Bulacev možná vezme příčku zpátky před náma Nátory. Tak, Oli, jeď, prosím tě, jeď. A tady musíme zase šetřit chvilku. Ty pneumatiky, Ed 21. Tak už ještě musím prošetřit i trošičku to palivo. Ostatní, jak jsou na tom jak? Ostatní jsou na tom zhruba stejně. Pojď. Poodjet je důležitý. Dotáhnou se na skupinku před náma. Pitkov už má 7 vteřin. To je v pitli. No, teď jsme to trošku zachránili, ale Novalak je stále před náma. A to jenom tím, že Oli neboduje, že jo? Ještě. Kolik bodů jezdců? Tady je top, nevím. 10 nebo nevím. Ed, dáme zpátky trošku těch pneumatik. Jo, hele, 5 kol a Ed má 25 vteřin ztrátu, to je jako hnus. Je to přijde, že všichni se hýbou víc rychlejc, přitom my dáváme nejlepší díly do formuly na začátku. Každou sezonu končí v minusu, abych stále něco vyvíjel. Mám nejlepší personál a nikam to nevede. Je to smutný. A to je takový, když prostě, kdyby se jednou dařilo, jednou neviděli jste tam nějaký postup, posun. Ale to prostě nikoho nebaví. Nevidím prostě, že bychom se nějakým způsobem zlepšovali, jo. Věřím, že bychom neměli vyhrávat který závod, to ne, ale nemůžu být jedno první a po druhé 20. Pak zas třetí, pak zas 20. Taky výkyvy přece nemůžu mít hrát. Jo, to se nemá ani formule.
reálný. Prostě když je dobrý tým, je na vrchu, když je špatný tým, bude dole. Ale ne, že nejhorší tým najednou skončí první a pak zase druhý, ne, 20. A tady zkusím zase malinko potlačit na motor. A dáme tady na pneumatiky. Tam je oprava Breminga, to by mohlo pomoct Ed. Teďka dobré časy, ale ještě, no a už zase přede Marty. Marty je v horším týmu a je o několik, nebo o celou hvězdu horší jezdkyně. Jo, takže já nevím, nepoznáte tady rozdíl, že by ten jezdec opravdu měl nějakou schopnost. Já si myslím opravdu, že to upravuje jen ten Mordfar Fantasy, který prostě to upravuje strašně špatně. Snaží se to být realistický, ale mně to přijde čím dál horší, že i nějaké zatáčky blbě projíždí o ti jezdci. Tady jsem to přehnal, musím začát chladit. 7 kol. Ty teďka tlaň na motor, ty budeš stanak pojedeš do boxu dřív okolo. I když tady by mohlo být i double pit stop, nemohl, nemohlo. Takže Oli bude muset lehce teďka pošetřit palivo. Dále nevím, jak tady fungují v klasických formulích, to jde pohlídat, tady prostě nevím, kdy tlačit, kdy netlačit. Protože mi přijde, že ostatní musí snad jezdit na max, minimum, jim to vychází, já se tady nejsem schopný udržet nějaký stabilní tempo. Oli 10. tam body ale nebere podle mě, plus 1. Týmově vedeme obo před Audi, Audi sbírá body teďka. Výborně, dostali jsme se před Carreru. Já uvidím samozřejmě na konci sezóny, pokud bychom teda nějakým zázračným způsobem postoupili, ale dostali jsme nám základní formuly, tak to utnu a říkám to rovnou, protože já nebudu znova začínat z nejslabší formuly a trápit se ve spodku a další sezónu zase nejslabší formuly. Jo, to, co máme vyvíjené, ty součástky by se asi měly převádět do další formule, nebo já nevím, to se tady plácáme 3-2, 3-2, nikam to nevede, takže asi tak. Ed je 19. to tam ztrácí půl vteřinky natáčku, já teď utáček předjel na tvrdších pneumatikách, horší jezdec, dokonce u horšího týmu, ale... No, co na to mám říct, no. Oli, před sebou mám Dirksna. Pitkov, Aaron, jasný náskok. Tak, já si myslím, že už můžeme přestat tlačit na palivo. 10. takže 5 kol, jak jsme říkali, 15. 8. tam má Alatalo nějaký problém. Ten najednou mu přestal jet vůz, ale tak to jsem neviděl ještě. To bylo prostě, kdyby mu odešlo na jedno řízení a Ed se stále a stále propadá. Tohle prostě nepochopím. Ani se nebudívá, jak se jí daří, to je bída. Minulé dvě bouráčky, teďka vůbec nejede, už ztrácí 43 vteřin. Jede úplně stejně, má teoreticky stejnou formuli a Marty, tě, ta jede při. To je prostě, jsou opravdu, po dnešku už jsem tak zhnusený, že přemýšlím, jestli fakt v tom pokračovat. Nebo jestli jde aspoň tu sezónu.
Oli, no, teďka jsme v pěscích o 4 body před Audi. Ale musíte ještě Oli teda udržet, no. 4 kola, 3 kola. Ed pojede teda možná ještě okolo dřív. Tak to cucej. Na to, že jsme, máme prázdnější formule, počítám než ostatní, taky to teda nemá vliv, nějaký bonus k tomu. Protože i když jsem nechtěl nastartoval s plnou formuli, tak jsem byl na tom možná líp jak teď. Takže tady ta hra opravdu přijde, že nijak s ničím nepočítá. Vy se tady můžete snažit něco nastavovat, promýšlet strategii, vylepšovat, nakupovat. Ano, to je vlastně ve finále jedno. Jo, tady jezdci s horšíma formulama, s horšíma pneumatikama, s menším tlakem, prostě vás jsou za váma za prdelí. Dáme tlačit na pnou, ty už taky můžeš tlačit na pnou. Vyjíždíme je, co to půjde, ty pojedeš do boxu, tady chci na rovnice zkusit, jestli stáhnu teda Dirksna. Ať by to mělo být ještě tohle a další kolo, já teda dám menší tlak. Dirksen, ten nás brzdí, aby jsme mohli aspoň toho Haugra dojet. To je tady taky prostě ježišmarja. Nejhorší je, že on mě brzdí, ale jakmile bych ho předjel, tak začne být rychlejší než já. Jo, to prostě nepochopíte. Tak, tlač. A je zhruba v tomhle místě, nastavím teda pitstop. Nastavíme pitstop, nové pneumatiky, fuel. Budeš mět, jsme ve 13. kole. Už nebudeš prostě tlačit, je to k ničemu. Budeme potřebovat vydržet. 13 kol, 14. Píše nám to tady teďka někde. Patnáct kol dokonce, jasně, takže dáme 15.07. Motor v prdeli, stranku už tlačit nemůžeš, takže balanc a vyžíme i palivo. Oli ten ještě vydrží. Ten pošetří palivo teďka lehonce, i když vlastně nemusí. On dvě kola s tím nezvládne, takže vycucej veškerý zbytek paliva a vyžíme i pneumatiky. Stranách to nemá na nic vliv, mě přijde, být tlačí nebo netlačí. Počkat. Když on by to ještě měl zvládnout vlastně, my jsme teďka před cílem. Prosím tě, už ho předjeď. Výborně, tak jsme před 1.21, dobrý, můžeš tlačit i na palivo, na pneumatiky tlač, před náma je Auger, Breming opravuje, Ed je v boxech. Byla tam nějaká chyba, nevypadá to, všecko by mělo být bez chyb, ale dám ti pouze medium, tady tlak takhle, zahřej si pneumatiky zlato. To už je pro Ed už je to špatný. Oli, Max a pitstop. Mala mi na něj zapomněla. A tam bude 14 kol dokonce. Continue. 27 balant. Může bejt. Takže stahuje i Denis Augra. Kdyby teď byl safety car, ty vole, tak normálně bych se nezlobil, vůbec bych se nezlobil, kdyby safety car přišel, 3, 2, 1, teď.
Ed už máme nastaveno 47%, hej, to horka, to nezvládneš. Bohužel. Ostatní taky zajíždí do pitstopu. Já dám ten tlak, zahrám pneumatiky. Za náma Alatalo. Ten ani nevím, jestli náhodou, ale nebyl před náma. Nebo že by byl. Bože, by byl za náma Alatalo. Tady jsem měl stavit možná míň. Já jsem si uvědomil s tím motorem, že nebudu stranem moc tlačit. Jsme před náma je akorát Güller na žlutých. Ale ten je 7 vteřin. Toho bychom měli relativně taky sjíždět. Smoliarde na žlutý, to by mě zajímalo, jak na tom jsou s bonusama. Všichni teda teďka pitstop mají. Je zajímavé. Tam opravuje Roger. A vstihla to většina jezdců před náma. A Durek se nás ještě předjel si při výjezdu z pitstopu. Takže jsme si nějak nepomohli. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Vůbec. Tohle vůbec nebyl pitstop. Dirksen už zas nás bude brzdit. Je to divný, ale je to tak. Bohužel. Prajer už je před náma. Já to jdu napravit do plných hodnot. Zkusíme ho nějakým způsobem stáhnout. Když už jsme byli někde 2 vteřiny za Haugrem, tak už jsme zase 4 vteřiny. Je možný, že tím pádem, že ho vydrželi okolo díl, že tam měli o vteřinu kratší pitstop, protože bohužel tam až během 2 nebo 3 litrů vám to dělá 1 vteřinu, že to není po desetinách. Takže Oli 10. No, to jsme si pohoršili o 2 příčky. Tím pitstopem, takže vůbec nám to k ničemu nepomohlo. Tady může Ed. Já ji nechám chvilku tlačit na motor takhle. Oli, ten má paliva dost. Jürgen Hauger, Güller, Veržan, Staněk, ty vole. A ten díky pnou žlutým tam vydržel. Teď nás bude ten Dirksen, no, zase brzdit. Minul nás brzdil, teď nás bude brzdit. Bohužel, bohužel, bohužel. Tady už máme aspoň jeden bodík. Audi 18, ti tam prostě Smoliar Novalák. Tam jedou spolu, bratři v triku. Tak pojďme. Dojeď ho aspoň, když už ho teda nechce předjet. Je to, berme to 7 let stará hra, ale když do toho vydají nějaký mod, tak by to měl být mod, který to zlepší. Mně to přijde, že ten mod to spíš zhoršil. Tu hru. Tenhle vzhled nových formulí máte i v tom druhém modě, takže to si tady ani nemáte snad s čem pomoct. Počasí bez problému vyjde. Güller už nám ujel zase. To můžeme tlačit na tvrdších gumách a ujíždí nám. A to my tlačíme na motor. Na rovinkách na pneumatiky. Já nevím. Jestli to v příští závodě nepůjde fakt poznat ani ty další nové součástky, tak já už nevím, co s tím mám dělat. Oli by měl být jeden z nejlepších jezdců. Tady. A jezdíme na formě 4,5. Neustále, ať jsme první nebo poslední. Formuli má každý druhý závod, nebo každý závod má v ní novou a novou součástku. Nic.
Ed, která by měla stabilně jezdit do 10. místa, nic. Jak ho dojedete, tak najednou zrychlí, celou dobu pojede pomalejc a pak najednou zázračně mu ožije formule. Po dnešku, jak po kvalifikaci, kde neměli jsme kvalifikační bonus, no, ale jestli ostatní neměli kvalifikační bonus, tak nemůžeme teďka závodní bonus. A kde máme mít těch 10%, já to prostě nepoznám. Jo, oproti jiným. Jestli tihle měli bonus, tak jako ti nám ujeli na 38 vteřin. Nebo jestli zkusit obráceně dát do kvalifikace a vysedat se na bonus do závodu. Já už nevím, jak to tady skládá. Přijde mi to, že tady nemá nic, význam, smysl. Jo, prostě ten najednou nám uletí na horších pneumatikách. Tlačíme na motor. Měli by ze mě čtvrté nejlepší motor. No. Nevím. Tady už to žádný posun nevypadá. Všichni jezdíme najednou stejně rychle. Nic se tady neděje. Takže nějaká kvalita jezdce, kvalita formule. Tady nemá vliv na nic. Bohužel. Stále tlačí na motor, máme přebytek paliva. Někteří dokonce šetří pneumatiky, šetří palivo, jako zrovna Geller. Geller vlastně ani nemusí jet a my ho nedojedem. To je prostě, já nevím, opravdu nevím, co si tady s tím mám počajat, jak to mám nastavovat, jak to mám dělat. My jsme dojeli Jaugra, to je sice pěkné, ale je skill Oliho a jeho předjíždění mi přijde, že to je dítě na pískovišti. Ale já věřím, že kdybych měl i toho, kdybych tady měl nějakého Schumachera mladýho, tak ta hra to prostě, to je jedno prostě. Nebude se ti dařit. Staněk jel do boxu, na co měl teda žlutý pneumatiky. Pět kol do konce. Tohle nepochopíš. Co Ed, 27, OK, netlačit. Budu muset dojet s rozbitým motorem. Teď zkusíme, ne, to je zbytečný. Já můžu tlačit, ostatní přede mnou netlačí. Dirksen tlačí. V zatáčkách by to mělo být horší, jak tlak na rovince, tady to já nevím. Dirksen, no, aspoň vypadní porucha motoru, pecka. Takže to jsou dvě příčky. To nám trochu pomůže, před náma Hauger porucha a Geller. Ten asi mě poruchu nebude. Uteče mi aspoň trošku, 4 bodíky, nic moc, Oli si teďka pojistí aspoň na chvíli první místo, ty to s tím motorem dojedeš, to jako Dirksen, oprava, Hauger by měl jet taky do opravy, prostě netlač a tlač třeba víc do pneumaty, jedno. Tak, tlačí rovinka dlouhá, dáhlá. Auger bude mít bez tak nějaký stejný problém, jako má Ed. Takže on to stejně dojede až do cíle. Tady to máme už 7 vteřin na Gellera. Geller, který stále šetří pneumatiky, teda motor netlačí vůbec, lehce do pneumatik. A ještě máš tvrdší pneumatiky, tak jede prostě líp. To mi nevysvětlíš. Všichni před náma šetří, všichni před náma šetří a my ztrácíme. 3 kola do konce, to musí Ed vydržet, 22% tam prostě není zbytí.
Já si myslím, že když dám i médium, tak snad už to vydrží. Ještě by se možná mohla někam posunout, čemu už teda nevěřím. Já jsem tak jak doufal, že bychom toho Haugra ještě sjeli, když má nějakou poruchu, že nebude třeba tlačit, ale on netlačí. On netlačí a jede rychlejc. A já už musím přestat tlačit, ty vole, já nedojedu ještě do cíle. Já nedojedu do cíle. Já jsem to posral. Tady nic nezbývá a... Tady už mi někdo začne sjíždět za chvilku. A latalo s takovou, no. Haugrovi najednou ne, už to tam má zas. Že občas to zmizne, ten ukazatel té poruchy. Já už to zrychlím. Tady si myslím, že už k ničemu nějak nedojde. Maximálně, hele, 22% engine. To už vydrží, to jsou 3 kola, 2,5 kola. Ta nemá cenu už při té hodnotě řešit box. Akorát tohle asi poruchu, no. Ono, kdyby jsme měli nulovou red zónu, tak asi by to bylo nad stejným. Tak, Oli už může tlačit, zase zpátky. Ostatní všichni šetří palivo, což je zajímavé. A šetří pneumatiky. A jenom my. A tak. To je prostě tak, to je, no. Já už to dokroužím, protože tady se nic nestane. Všichni před náma, kdyby to dojížděli na zpátečku, tak budou rychlejší. Jo. Opravdu jste viděli, že jsem tlačil. A k čemu mi to bylo? Hovnu. Zatlač do pneumatik. Je to poslední kolo. A my tlačíme a Haugr odjíždí. Tlačíme na pneumatiky, tlačíme na palivo a Haugr, jak kdyby to fungovalo na jezdce před náma, jo, ta naše strategie, já to prostě nepochopím, jak on najednou zrychlí. To prostě ta hra, já nevím, nevím, co si o tom mám myslet, přijde mi to, že to tady nějaká snaha mi už opravdu přichází úplně k ničeč, no, úplně zbytečná. Gellerovi nešlo palivo, dobře ti tak, blbečku. Tak, ještě by to chtělo někoho. Tady už se na nás Alatalo neotáhne. Tak, tady už je to jenom teda mezi náma a Augrem. Udrželi jsme si teda o 2 body pozici před Novalákem a trošku pozici i týmovou o 5 bodů, ale tímhle postupem to nikam nepůjde. Plus tady zatlačit a tady už to ničemu nepovede taky. Prostě 78 vteřin. 48, 78. Já nevím, kde jsme to nabrali. Každopádně. Katastrofa. Tady teda historie pistopu, to nás teďka vůbec netrápí. Ta historie byla víceméně stejná. Všichni jeli na stejnou strategii. Jediné, co nás zajímá, teda nějaký checking, jestli tam někdo neporušil. Ale myslím si, že ne. My jsme 7. Takže nic se nezměnilo, 4 bodíky, E17. Nikdo ještě neporušil, takže teoreticky furt jsme 1. a 4., ale jak je možný, že první dva závody prostě jedete bez problému a pak najednou
Ty týmy jsou úplně někde jinde. Jo, ale úplně někde jinde. Týmově teda jsme na tom 5 bodů. Já jsem doufal, že to bude jednodušší. Naraz Arrow už nezboduje a začal bodovat jenom Audi. Prostě to, buď mou součástky, opravdu jim to prochází, nebo já nevím. Tak, 3 miliony v řetí, samozřejmě morálka a týmová jde dolů. Formule 3 to jsme my. Takže, následně to vidím tak asi, že pokud se neprojevujou ani další součástky, protože máme stále, já to nevím, jak to udělat tady v tom módu, to je jediný mod, který, ať jsem hrál jiný, vždycky tam šlo vidět nějaké zlepšování, tady to prostě není. Jestli nepůjde poznat, že dáme Olimu nový zavěšení a nový zadní křidlo, tak to dojedeme tu sezonu. Já si myslím, že nech se takhle trápit a zkusili bychom třeba rozjet novou sezonu, pokud by někdo měl zájem z téhle hry, ale jenom s modem F1. Nebo úplně možná s základním nastavením, ale tam zase chybí jezdci. No, takže by to chtěl aspoň ten mod F1, jo? Takže tolik asi k dnešku. Já vám díky za sledování a mějte se, ahoj.